Michel Rivière, dans l'extrémité de moi. Takže tady ani tři pokus. Ale holky to by měly dokončit, já si myslím, že dokončit se to má. Uvidíme, jestli čtvrtý pokus vyjde. Tak ani čtvrtý pokus, že by nevyšel. Pátý pokus, v prvním kole třetí místo, v druhém kole uvidíme. Tak asi nic, vypadá, že holky to vzdávají, smíří se s třetím místem a z druhého pokusu